Ahoj, natáčení videa je opravdu zábava, takže vidíte, že my se tady pořád smějeme, protože nevidíte, co se právě děje za kamerou. Ale zdravím vás dneska z Itálie, z Giulianovi. Je to vlastně místo, kde teďka jsme tady měsíc na dovolené a jsem tady se svojí dcerou Reginkou. A dneska, když jsem se chystala, tak jsem v podstatě nevěděla, jakou jsem měla gumičku, tak jsem si pro jistotu vzala všechny, abych se vám líbila. A pro ty, kdo mě nezná, tak mé jméno je Ružena Nekudová a můj vášně být originál a nepodléhat trendům společnosti, okolí a všem vlivům. Na základě toho ukazují lidem, jak sobě mohou projevit jedinečnost a originalitu a najít sami sebe. A tady v Itálii nemám moc času na psaní, takže mě teď zrovna nebaví si kontrolovat chyby, které dělám na článcích. A tak jsem se rozhodla točit pro vás takové videoblogy místo článku. Pokud se vydržíte koukat až do konce, tak vám něco ukážu. A dneska teda video na téma, že každý člověk je originál a je jiný. Ale otázka vlastně je, jestli to o sobě vůbec všichni víme. Společnost nás totiž pasuje do nějakých rolí a když člověk vyčnívá, tak je hned většinou kritizovaný. Člověk se totiž projevuje svými emocemi a za nejzákladnější emoce u lidí jsou radost, smutek, zlost, strach a překvapení. Přesto, když se člověk projevuje, tak je vlastně považován za divnýho a když je například moc spontánní nebo projevuje své emoce naplno, tak jak se cítí, tak se většinou za to stydí a většinou si říká, co si asi tak o něm řeknou ostatní a proto své emoce a tím vlastně sám sebe potlačuje, aby byl vlastně s tou společností přijatý. Co je ale vlastně špatného na tom, když se člověk směje nebo když člověk pláče? Proč je hnedka vlastně pro ostatní divnej? Když se člověk moc směje, je považován za nedůvěryhodného a divného. Když člověk pláče, tak vyvolává u lidí rozpaky a řeknou si o něm, že je nevyrovnaný a jediné, co společnost jak však zvládá, tak je vlastně agrese, což nám vlastně až tak moc nevadí a tolerujeme ji, což je celkem vlastně zvláštní, že? A společnost, lidé to dělají vlastně proto, protože chtějí někam patřit, chtějí být milováni, vyhnout se nebezpečí, to znamená vlastně takzvaně přežít v té společnosti. Toto je v nás tak zakořeněné z minulých dob, že to je vlastně předsudek společnosti, aby člověk moc nevyčníval. Společnost nás vlastně straší, že když nebudeme někam patřit někam do nějakého davu, tak se nám vlastně může něco třeba stát. Ale tohle už přece dlouho neplatí a o svém životě vlastně rozhodujeme sami. Takže pokud někomu vadí, že jste takový nebo makový, tak ho jednoduše ignorujte a vyškrtněte ho ze svého seznamu, protože chcete být vlastně sami sebou a tím pádem i šťastní. Ne? Protože když se budete pořád krotit, takže je to život takový, jaký chce společnost a ne takový, jaký chcete vy sami. A je to pouze na vás, jak se rozhodnete, jestli se projevíte, protože vaše emoce jsou přirozené a přinášejí životu energii. Takže chovejte se přirozeně, i když se to třeba nikomu nebude líbit, protože vy se budete cítit lépe a o to vlastně přesně jde. Já jsem například kritizována hodně často za to, že hodně projevuji své emoce a jak radost, že se hodně smějí, což asi jste viděli, kdo mě sleduje. Nebo smutek, nebo když se naštvu, tak řeknu, co si myslím a neohlížím se na to, co je vlastně zrovna chvíli, jestli se to hodí nebo ne. Jsem to prostě já a je mi tak dobře. A tím pádem každý nemusí být škatulkovaný do jedné formy, jako přes kopírák. A na základě toho, když se někdo zachová v nějaké situaci jinak než já, tak mě třeba řekne, že se chovám nepatřičně. Proč? Protože každý člověk vnímá určité situace jinak a jinak se projevuje. A o tom to vlastně je. Tady to vidíte. Takže věřím, že se budete projevovat tak, jak uznáte sami za sebe, že je správné pro vás. Doufám, že jste video sledovali kvůli informacím a pokud ne, pokud jenom kvůli mně, tak mám pro vás takový malý bonus a to, že určitě mě budete chtít vidět, jak vypadá v plavkách, ne? Takže vám něco ukážu, ať to není nuda.
takže doufám, že jste se pobavili, doufám, že jste načerpali trochu atmosféry tady od nás z pláže a my vás zdravíme u dalšího videa. Ahoj! Ahoj.